Jo lidi, vítejte u 9. dílu za portál dvojky a utíkám aktuálně a já netuším kam jít, cviť mi. Okay. Ela hop, rozumím. Jo, ok. Ok. Čau. A jasně, že ho dokážu. Ok. Je pičo, solak. No nic, díky mu. Hlad se budu moc rád, když dáte odběr, lajčík. A my jdeme dál. Kam on šel? Kde je? Ale nevidím. Už jsem, jo tady je. Kam mám jít? Kam? Kamo, kam mám jít? Oko. Pre, mám jít dolů, tak jdu dolů. Pomalu a opatrně. Hop. Tak, já doufám. Jo. Jo, takže tu jde SS, tu jde sam měl jít. Ok, ok. Ok, ok. Bum. Ale já jsem tady zase. Jasný. Parkourista. Taras Povorozník. Jasný. To je ještě živá, kámo. OK. Já neduším vůbec, kam mám jít. Ale hádám, že jsem dolů. Uj, to mi zlobilo, ta dvojtečka. A nám, že mám jít tudy. Yes. Oh, tady má cvičení. Tak, to jsme měli. Tak, to jsme měli. Tak, já jenom bych chtěl vidět zase toho kamaráda našeho, protože takhle se cítím trošičku sám a hlavně nevím, kudy mám jít. You're gonna love this, dobře. Okay. If we pull out the template turret, it'll shut down the whole production line. Okay. Right. I'm gonna have to hack the door so that we can get at it. Technical. You'll need to turn around while I do. Yeah. Yeah. I mean, figure out how
to stop this turret line? Have you got any ideas? Have you got any ideas? Možná. Sám skenován. Tak počkej. Tak schválně, vole. No. Já dám tam tohle. Are you still thinking or what's happening? To je, vole. No tak pojď, ne? Nebo... No. Já nevím, jak to mám udělat. Tak pokud on chce, abych něco udělal, tak netuším. Vole. There's no turret in it. Maybe the system stores a backup image? Oh no, hang on. What if we gave it something else to scan? Something We could get one of the crap turrets, we could put it in the scanner, see what happens. Takhle. Že on po mně chce... On po mně chce nějakou random turetu. OK, to můžu chytit, ne? Aha. Yes. Tohle to bylo to. Kvůli tady tomu, tam byla ta platforma ještě. OK. Začně, vole, makám. Ten minut. Vole. Prej, 10 minut, a on to měl hnedka hotový. To mě kámo to. Počkej. Já jdu udělat miniaturu. Tak, můžeme jít dále. Možná bude tady ještě něco jiného, ale to je jedno. Já mám vzpomínat, nebo... Může to být ještě třeba něco jiného, jako co, ale málo. Jo, aha, já musím to jde. To pojď, vole. Tak ne, no. Kladu tudy. Bring your daughter to work day. That did not end well. And 40 potato batteries. Embarrassing. Okay. I realize they're children, but still. Oh yeah. I'm pretty sure we're going the right way. Okay. Já si myslím, že ona nás stejně stále sleduje, popravdě. A jenom čeká na příležitost. Buď až k ní dojdem, nebo to. To si osobně myslím já, ale jistý si nejsem. Jako osobně si myslím, že ona čeká do té doby, než k ní přijdem.
No, na nás čeká. OK. OK. Tak jdeme na, tam k tomu a utneme to. A nebo že bychom tady museli ještě něco dělat? Ne. Až tak blbý nejsem. OK. No nic. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odber, koukejte se na mě nadále a zatím bye bye.